Drazí přátelé průmyslu, pokud právě slyšíte můj hlas, pak to znamená, že nejsem sám, kdo propadl kouzlu industriální krásy. A to mě pochopitelně těší. Tímto vás tedy vítám na své outdoorové výstavě, kterou uspořádali Pestré vrstvy a jejíž tématem jsou průmyslové krajiny. Je to v podstatě takový průlet mojí dokumentární prací za posledních 14 let na poli těžkého průmyslu. Já nejsem fotograf, nejsem ani teoretik umění, ani architektury. Já jsem obyčejný člověk, který je jednoduše nenašel v životě nic krásnějšího, než tenhle tajuplný svět těžních věží a železáren. A tak vám přeji krásnou procházku a příjemné zážitky u mých fotografií. Port Talbot, Velká Británie. Život ve stínu huti. Přesně tak by se dala popsat tahle dělnická kolonie při železárnách Port Talbot, které patří do holdingu Tata Steel a jsou posledním ze dvou železáren na území Velké Británie. Kdysi kolébky průmyslové revoluce v Evropě. Satka, Rusko. To kdykoliv vybuchne vulkán na Islandu, tak se všichni fotografové můžou zbláznit a předbíhají se v tom, kdo udělá lepší fotku vytékající lávy. Přitom stačí tak málo. Zajděte si kdykoliv za Ural nebo konec konců k jakékoliv jiné železárně a počkejte si na vylévání strusky. To se děje několikrát za den a je mnohem spektakulárnější než nějaká trapná sopka. Donbas, Ukrajina. Tohle podivuhodné kompozitum těžních věží a koksovny vlevo patří dolu Gajeva. Důl Gajeva se nachází v lokalitě Donbasu, toho času Doněcké lidové republiky, zabrané separatisty, a je to jeden z těch monumentálnějších dolů vůbec na celé Ukrajině. Povšimněte si té těžní věže v pozadí, která má 4 lanovnice pod sebou. To je takový technický unikát. Jinak, pokud jsou mé informace správné, tak důl momentálně netěží, protože byl poměrně drasticky poškozen válkou na Ukrajině. Takže pevně doufám, že ještě bude někdy šance se tam podívat, protože tahle lokalita určitě stojí za návštěvu. Vítkovice, Ostrava. No co vám mám já, pouhý Pražák, říkat o vaší chloubě, dolu hlubina v Dolních Vítkovicích. Snad jen tolik, že mě její pořízení stálo 230 korun. Přesně tolik stojí výtah na Bolt Tower Vítkovické vysoké pece číslo 1. Myslovice, Polsko. No tak tohle už je taky historický snímek. Na fotce vidíme důl Myslovice, ve kterém těžba ustala okolo roku 2010 a od té doby tam probíhaly intenzivní demoliční práce. Tohleto konkrétně je těžní věž nad jámou Sas a je to foceno z vrcholku těžní věže nad jámou Lokjetek. Sas byl kompletně zlikvidován v průběhu roku 2019 a z Lokjetku zůstala pouze skelet těžní věže. Je to obrovská ztráta. Osobně jsem považoval důl Myslovice za vůbec ten nejkrásnější v Horním Slezsku. No a
podívejte se na to teďkon. Schválně se tam zajďte někdy podívat, ten pohled je mimořádně tristní. Vítkovice, Ostrava. No, kdo by neznal tuhle dominantu ostravského horizontu, součást dolní oblasti Vítkovic. Je to vysoká pes číslo 6 a na horizontu nám kouří nová huť, kdysi Klementa Gottwalda, dnes Kumára Gupty. Nové nahrazuje staré a přesně z Vítkovic se do nové huti výroba přesunula. Ovšem, jaký osud čeká huť na horizontu, to asi ukáží následující měsíce a roky. Nižní Tagil, Rusko. Za Uralem se nachází poměrně velké množství železáren, hutí, sléváren a kováren a Nižňotagilský metalurgický závod patří k těm větším. Když jsem se své průvodkyně ptal, kolik pracovníků v huti dělá, odpověděla mi laxně: tady jich moc není, my jsme menší huť, jenom 25 tisíc. 25 tisíc zaměstnanců, no představte si to. Vezměte si takovou novou huť, dnešní Liberty Steel, tak tam jich pracuje sotva 8 tisíc. Inu, jiný kraj, jiný mrav. Údolí Gjiu, Rumunsko. Tohle je strašně zajímavá lokalita. Ona se rozkládá na pomezí Banátu a je to vlastně největší hnědouhelná pánev v Rumunsku. Uhlí se tam dobývá hlubinnou cestou a když si to údolí projedete, tak opravdu je lemováno těžními věžemi vpravo i vlevo. Tady vidíte důl Lupeny, který stále ještě funguje, nicméně, podobně jako mnoho dalších hnědouhelných dolů v Rumunsku, i zde se těžba pomalu blíží ke konci. Takže pokud situace dovolí, rozhodně doporučuji vydat se hned do Rumunska. Protože takhle nádhernou, autentickou průmyslovou krajinu, to už opravdu, aby člověk v Evropě pohledal. Donbas, Ukrajina. Já jsem se do Donbasu vypravil v roce 2012, tedy zhruba 3 roky před vypuknutím války, která trvá dodnes, a bylo tam skutečně mnoho k obdivu. A jedním z těch highlightů byla tahleta podivuhodná ruina, která patřila Nikitovskému rtutnému závodu, čili závodu na zpracování rtuti. Obecně se říká, že tady tenhle ten závod patří po Černobylu k druhé největší ekologické katastrofě na Ukrajině. Protože když si všimněme těch jezírek, které tam okolo jsou, tak to prosím vás není dešťová voda, to jsou pozůstatky rtutě a odkališť. Mě tam provázel jakýsi Volodě a velice mě varoval takovou srandovní ukrajinskou angličtinou: don't drink this water or you will be mutant. Jo, nepij tu vodu, nebo se z tebe stane mutant. No, tak jsem to bral tak jako v úsměvu. Ale když jsme se loučili, tak mě podal ruku, která měla 6 prstů. Inu, starousedlík. Doněck, Ukrajina. Železárny Doněck stál, které vidíme na snímku, patří vůbec k těm nejstarším na celé Ukrajině. Já jsem tuhle fotku pořídil v roce 2012 z Haldy, která odděluje metalurgický kombinát od zbytku města. Když se podíváme napravo, v
vidíme takový táhlý kouř vycházející z těch vysokých komínů. Je to Martinská ocelárna, která byla vyhašena jen 3 týdny po mé návštěvě. Ten důvod byl prostý. V Doněcku se konalo mistrovství Evropy ve fotbalu a tamní starostové si nepřáli, aby ten typický oranžový kouř jakkoliv obtěžoval fanoušky. Stadion se nacházel hned za haldou a tak byla ocelárna odstavena. Mělo se přejít na elektrovýrobu, na elektrickou ocel, jenomže přišla válka. A v současnosti výroba stojí úplně. Železárny se nepodařilo rozběhnout znovu. Švelgern, Německo. Tak tady vidíme koksárenskou baterii koksovny Švelgern zahalenou v kouři právě hašeného koksu. Německá společnost ThyssenKrupp si nepřála, abych tuhle fotku kdy publikoval, ale protože má tahle firma teď svých starostí víc než dost a taky ani nepředpokládám, že by se někdo z top managementu tady plazil po haldách na Ostravsku, dovolil jsem si tedy tuto fotografii zařadit do výběru výstavy pro pestré vrstvy. Hajáš, Francie. Z obecního hřbitova v lotrinském městě Hajáš u lucemburských hranic je vidět na kouřící ocelárnu a vysokou pec železáren ArcelorMittal. Fotku jsem pořídil v roce 2010, krátce před ukončením výroby a i přes opakované sliby Lakšmího Mittala i představitelů francouzské vlády se už výrobu nikdy nepodařilo obnovit. Co víc, demolice vysokopecního závodu byla započata v dubnu tohoto roku. Na internetu se objevila jakási petice na záchranu alespoň ikonických vysokých pecí, které jsou vidět už z dálky, ale nesetkala se úplně s nejlepší podporou. Místní si zkrátka i přes déle než jedno století trvající historii metalurgie k železárnám nevybudovali vztah. Krivoj Rog, Ukrajina. Právě sem, do ukrajinského Krivoj Rogu, údajně poslal Andrej Babiš svého nezbedného synka. Ale já se mu vůbec nedivím, jen takhle se pozná pravá otcovská láska. Podívejte na tu nádheru. Počítejme zprava. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 těžních věží v jednom záběru. No kde jinde taková nádhera je? Nikopol, Ukrajina. Zhruba 3 hodiny otřesné jízdy autem na jih od Dněpropetrovsku se nachází odpudivé a šedivé město Nikopol. Kousek od jeho centra se do výšky tyčí 2 dlouhé šedivé budovy. Je to Nikopolský feroplavitelný zavod, největší slévárna feromanganu v Evropě. Na fotografii vidíme pohled do jedné ze 2 zdánlivě nekonečných licích hal. Těch jeřábů je tam 16, pro každou pec jeden. Odpich střídá odpich. Tam bylo dobře. Ugré, Belgie. Je 27. dubna 2021 a já mám radost. Radost mám proto,
že právě dnes dopoledne zasedla valonská vláda společně s městskou radou části Ugré, do jejíhož katastru spadá i bývalý závod Coquerel-Sambr Liež s vysokou pecí B, rozhodla, že vysoká pec B, licí hala a trojice ohřívačů vzduchu zůstanou zachovány pro další generace coby průmyslové muzeum. Tohle je naprosto zásadní a skvělá zpráva pro všechny milovníky průmyslu, ale zejména pro další generace, které si díky skeletu vysoké pece budou i dál připomínat bohatou a krásnou historii svého regionu. Satka, Rusko. Na břehu jezera, které odděluje přírodní rezervaci z Jirjatkul od malého a nevýznamného města Satka, dýmá huť. A dým z ní vychází už od roku 1754, kdy zde první železárnu založil sám baron Stroganov na výrobu dělostřeleckých koulí. Ty už se zde samozřejmě nevyrábějí. Místo toho slouží dvě miniaturní vysoké pece na tavbu fermanganu a jsou činné dodnes. Vítkovice, Ostrava. Český strakáč je jedno z nejstarších a nejznámějších českých plemen králíka. Jeho vznik se odhaduje na 18. století. Jenomže tohle je jiný strakáč. Obdivovaný i tolik nenáviděný symbol Ostravy. Poroučil se k zemi v roce 2019. Někteří plakali, jiní jásali. V Ostravě je zase o komín méně. Ale co až zmizí všechny? Nebude ten horizont tak nějak prázdný? Terst, Itálie. Těm z vás, kteří v létě neodolali a vydali se na strastiplnou slovinskou cestu do italského Bibione, jistě neunikl temný dým vznášející se nad přístavem v Terstu. Jednalo se o kouř z vysokopecního závodu Ferriera di Servola. Tato huť patřila k těm nejvýznamnějším ještě v dobách Rakouska-Uherska, ale její obliba s postupem let slábla. Na konci 20. století už patřila mezi nejnenáviděnější provozy v Itálii a vysloužila si přezdívku továrna smrti. Díky mdlým investicím a špatnému managementu otravovala doslova město Terst několik desítek let. Je to škoda. Patřila na horizont a stala se součástí města. Na začátku roku 2021 proběhla kompletní demolice. Berchna Jasiniačika, Rusko. Pokud jste se doploužili až sem, pak vězte, že se nacházíme na okraji západní Sibiře. V této oblasti se těchto minihutí nacházelo víc. Alapájevsk, Pašia, Staroutkinsk, Nižná Jasalda a další. Byly typickým koloritem tohoto zapomenutého kraje. Jen pár dřevěnek, nekonečné březové lesy a vysoká pec. Jenomže jich čas nastal a osud Verchné Jasiniačiky se spečetil v roce 2019, kdy proběhla kompletní demolice. Pro malé vysoké pece už není v tomto světě místo.
Weirton, západní Virginie. Tak přesně touhle silnicí se kdysi proháněl Robert De Niro ve slavném Oscarovém snímku Lovec jelenů. Silnice tady protínala železárnu Weirton Steel a po pravé straně vidíme konvertorovou ocelárnu. Nalevo se nacházely vysoké pece. Bohužel, kompletní demolice závodu proběhla v roce 2018. Fotografii tehdy již opuštěného závodu jsem pořídil v roce 2015.